Strana 50, příklady 3D. Vypočítejte zadání 65 917 děleno 82. Budeme počítat dělení písemné dělení dvojciferným číslem. Takže 65 917 děleno 82. Tak, šestku. V žádném případě nezaškrtávám. I 65 Pět je menší než 82, takže až 659 děleno 82, to je jako 80. Tady zaokrouhleno 660, no to mi moc úplně hned nepomůže, ale já si můžu to tady pomoci nějakým blízkým číslem a to je 640 děleno 80. 64 děleno 8 je 8, takže by to bylo 8. A to mě asi pomůže. 8x2 16 a do 19.3. Do 19 jsem říkal, takže jedničku budu připočítat za chvíli. 8x64 8, a 165 do 65. Nechybí nic. 0 bezvadně jsem si pomohl. Tak, trojka jako zbytek je určitě menší než 82. Sepisuje jedničku 31 děleno 80. To je málo. To je 0. To je 0. 0 x 2 rovná se 0 a do 1 do chybí 1. A 0 x 8 rovná se 0 a do 3 chybí zase 3. Takže to jsme vlastně obsali. Sepisujeme další 317 děleno 80. Tady svádí 320, to by byly krásné 4, ale tady je to... Hmm. No, N ne, -ne nerisknu to. Já tam dám jenom 3 3. Jo, nechám to menší. Uvidíme. 3 x 2 rovná se 6 a do 7 chybí 1. 3 8 je 24 a do 31 to je 7. A co teď? 71, 8. Je to menší. Jasný, vyplatilo se. Nenechat se zlákat tím 320. Takže zbytek 71 ale tohle to teda bez zkoušky ani náhodou. Klidně jsem tam mohl udělat nějakou chybu. Takže zkouška 803 3 x 82. To bych chtělo pravítko. Tak a počítáme násobení. 2 x 3, 6, 2 x 0, 0, 2 x 8, 16. 8krát 3. To máme 24, čtyřku napíšu, ale tady ještě dvojku k tomu, protože tam je 0. 24, 8, x 8, 64. 64. Tak potrhneme 6, 4, 8, 5, 6 a ještě ten veliký zbytek, takže 65 tisíc.

Čeká na vás, takže přerušit video, vypočítat i se zkouškou a za chvíli si ukážeme řešení. No. A jdeme na to kontrolu, řešení, takže já jsem počítal dobře. No a vy jste příklad 69 817 děleno 28 vyřešili, že to je se rovná 1779 zbytek 5. Paráda. Tak a podíváme se na poslední stránku tohle cvičení. Opakování matka moudrosti, kdo si ještě nejste úplně jistí. Takže počítat, počítat, počítat a tady jsou další dva příklady, které si buď vyberete nebo vypočítáte oba dva a za chvíli po přerušení videa vám ukážu řešení. Tak, už se vám asi stýská po výsledcích, takže 4320 děleno 12 je rovná se 360, to nemuselo být moc těžké, a tady 5663 děleno 25 je rovná se 226 zbytek 13, tak to mohlo dát trošku zabrat. Tak fajn, dobrý, procvičeno, moc chyb tam nebylo, zvládli jste to, tak to jsem rád. Tak fajn, tak někdy u dalšího procvičování matematického operací.